Lídia Kovářová, dívčím jménem Kordíková, pochází z nízkých Tater. Ve vesnici Jasénie její rodina hospodařila na statku s velkou stodolou. Dětství měla báječné. Lezla po stromech, toulala se po loukách, stavila si tajné skrýše a pomáhala svým rodičům na poli. Dětský obraz, který se jí vrací, pochází z 23. září roku 1938. V 10 večer sedí rodiče u rádia, tatínek si balí do dřevěné bedínky své věci. Chystá se do války. Lídia pláče, věší se na tatínka, prosí, aby nechodil. Tatínek nebyl voják a taky se šel přihlásit. Zpívali národní písně a pochodovali až na nádraží, odjel vlak, no a na druhý den se všichni vrátili. Po Mnichovské konferenci, na které se ukázalo, že naše země nemá spojence, jsme pohraničí odevzdali nacistickému Německu. V Jasénii válka pro 11letou dívku neexistuje. Prožívá jiné, pro ní stejně vážné starosti. Vylezla jsem si na švestku v zahradě a roztrhla jsem si sukaňku. No, tak jsem uvažovala, co mám dělat. Maminka se bude zlobit, já ji tak vydindala jsem si ji ten den, aby ji maminka dala. Tak jsem šla za jednou paní, to byla krečírka, prosila jsem ji, aby mi ji opravila. Ona mi ji opravila a představte si, že maminka to nepoznala. V horách je klid. Tady válku zažívají, jen když přijedou komisaři zabavovat jídlo. Mléko, maso a část toho, co vypěstují. A to trvá až do léta 1944, kdy se slovenský národ vzbouřil. Povstání se rychle rozšířilo. Německo vysílá na Slovensko SS brigády a obrněné divize. V horách se tvoří partizánské oddíly, které nutně potřebují pomoc. Přišli nejdřív tak do dvora, že začali střílet takhle a mamince hodili ruksak a řekli, hospodyně, naplňte je. A u toho byl tatínek, on pozbíral ty ruksaky a šel a dal jim to. Říkám, tak chlapci, takhle ne. To bychom nebyli kamarádi. Když nemůžete přijít slušně, tak vůbec nechoďte. A hodili jim ty ruksaky tam. No a oni se chvíli radili a přišli a omluvili se. A už potom přišli velice slušně, vždycky, a pokaždý chodili a pokaždý dostali. Jednoho dne tatínek zbalil rodinu a vyrazili do hor do bunkru. Z údolí německé dělostřelectvo spustilo kanonádu do kopců. Nic tak strašného dosud Kordíkovi nezažili. Začalo to tak. A padlo to prakticky, nejblíž to bylo 15 metrů a dál. Ale byly to hrozné šlupky. Ve 4 to přestalo a ráno potom, když jsme se probudili, se podívala tatínkovi na hlavu, úplně měl bílou. Sešedivěl tu noc. Úplně bílou měl. Když se Kordíkovi vrátili do vesnice, všechno už bylo jinak. Nacisté popravovali. Zavraždili například místního krejčího Štefana Bečku. Kontrolovala ho hlídka, doklady měl v pořádku. Když nasedal na kolo, jeho kabát se nadzdvihl a Němci zahlédli pistoli. Na místě ho popravili. Jeho mrtvolu pak vystavili. Viděla ji i paní Lidia. Zavražděný pan Bečka se usmíval a měl zaťaté pěsti. 16letá Lídia v jeho tváři viděla cosi vznešeného, obětavou statečnost a odvahu. Ve stodole vybudovali důmyslnou skrýš, kde ukrývali partizány, kteří za nimi chodili jako domů. Lídia dobře věděla, že jestli se něco prozradí, Němci je popraví. Kontroly probíhaly často, Němci prolezali všechno, od sklepa po půdu. Jednou nečekaně vtrhli do domu, jenomže aniž by to rodina tušila. Mezitím do vedlejší místnosti vlezl partizán. Sedl si ke stolu a otevřel si noviny. O Němcích nevěděl. A to byla velká chvíle Lídie. Škubla jsem tou těžkou skříní takhle. Postavila jsem tu stoličku za skříň a říkám, stoupněte si na tu židličku a buchraň, abyste stoupil dolů. Zatlačila jsem to a už tam byli Němci a já jsem umřela tehdy. Kleknul si a koukal se pod skříň. Koukal se a koukal se 100 století. To snad bylo tak dlouhý. No a pak vstal a říkal kud. Lídia svojí duchapřítomností všechny zachránila. 87letá Lídia Kovářová je bývalá učitelka, starostlivá a milá dáma, která to za komunistů neměla lehké. Nevstoupila do strany, její manžel utekl za hranice. Za její kulacký původ ji soudruzi všemožně šikanovali. Ze všech polízanic se nakonec dostala. Pomohl jí papír z Ministerstva národní obrany, který ji právem označil za účastnici národního boje za osvobození.